music. Český rozhlas Vysočina, zprávy. Se v celou? Hitradio Orion, nejrychlejší dopravní servis z Moravy a Slezska. Problémy na deč. Čtvrteční tajemný jich, no a taky další tajemná otázka. Tajemný jich, tajemný jich. Po nějaké době jsme se opět... ...se na našem Instagramu a na našem Facebooku Hit Radio City Brno jste mohli najít mnoho vzpomínek, ale osobnost Karla... Která z těch písní na místě sedmém nám za chvilku řekne zpěvák, herec, tanečník Roman Vojtek. Ahoj všichni, ahoj Martine. Ahoj Roman. Ty tajné informace, které pak předával, dá. Pojďme se teď zaměřit na formu té inscenace. Takováhle pravidla platí i mezi zvířaty. Právě instituce znamená... na festival Brno Design Days, který se uskuteční od 3. do 6. října v zachovalé a zrekonstruované. Těm je hej. Máme 28 minut po 16. hodině a hrát se bude taky v neděli ve 20 hodin. Radiožurnál 16 hodin a 30 minut. Beispiel mit nichts gespritzt oder mit nichts gedüngt oder so und sie sind ganz von der Natur selbst gemacht. Hudební šéf Rádia Hana Marek Berger. Takové jsou říjnové novinky na Rádiu Hana. Firem odvádějí relativně nižší procento HDP na korporátních daních. Kaštan. Třeba najdu kaštan, napadlo mě. Představila jsem si samé... Hezký podvečer vám přejeme, 18. hodina, jsou tu nové zprávy. Hasiči rozebírají zničený dům v Lenoře na... První z nich je zásada prezumce neviny a za druhé, i když nějaké jednání může být vzhledem... ...ší muziku na rádiu být. Které hraje? Rádio Vysočina. Encyklopedie zdraví na Country Rádiu. Tinnitus, hlasitý šelest. Lidé budou velmi spokojeni s tím, co se nám podařilo dohodnout. Mm-hmm. Dobře, a co další investice do bytového fondu? Pokud vím, tak uvádí. Jehož čele stojí na horský protopěsto Nedrek Nivalcem. Kvartet má za sebou vydání 4. Prohlášení pana předsedy vlády, který by řekl, že to je rozhodnutí nebo že to podání, že budou řešit i vlastně společné posílení pozic v rámci NATO a tam také... Fine, oh,
takhle za svou pravdou stát, takhle za svou pravdou stát. Vám se Mirek. Dopravní expert. Traffic info. Jsem zpátky s čerstvými. Let's get back to our traffic info. We have traffic jam on Highway D1 between 1st and 2nd kilometer in direction from... Na rádiu Ruby je teď na řadě Lana Del Rey. Dark Paradise posílá Martin. Všem, kdo má... Velmi prostých básní. Četl jsem. Dnes se... Lítn herum 13 weitere mächtige Steinsäulen errichtet haben. Ku náročky zabudol odpovedať, pokúšam sa znova. Dobiedzam do tých čias... Zdívek tu a tam také výprasku, prostě ničeho mimořádné. Vlepil spoustu laciných z kalendářů vystřižených obrázků. A Bežďár nad Sázavou. Na vaši návštěvu se těší autodíly Meteo. 11. místo zároveň pát týdne Victoria Velvet a Fajachson Bantu. Anmelden. Laut Kolber können alle Schäden zu Gänze ersetzt werden. Ať si klidně říkají, že ne... Předně. A jak se přitom zatočila, není to žabka. Was my main worry, like, okay, how do we respond to this? Because if we don't respond now, we could... se musíme smířit s tím, že nás asi budou mít tak trochu za exoty. Vlastně nějak na nějakou vlastní smrtelnost. Pohodové rádio Petrov. Brno 103.4 FM. In einem Kaufhaus. Ich war noch so ein bisschen schüchtern. Ich war ja auch eine Zeit lang so ein anderthalb... Mirko, my děkujeme, no, přátelé, my se jdeme loučit. Sera se napko za ten líp. Zprávy Rádia Blaník. Stručně, jasně. Taky, ale ještě předtím se dáme zprávy s Martinem Šumrtem. Přesně tak, no a po presklubu startují Objevte jeho revoluční interiér, špičkové materiály a nejnovější technologie z vody. Aktuálně a stručně. Die sechs beliebtesten Hits des Tages. Hudební novinka Evropy 2. Tvoje nová muzika. It's Up 6, nur auf Krone Hit. Thank you.
Turecka a Řecka společně s německým a francouzským ministrem vnitra, aby probrali stále neúnosnější. And 7 days since I left, who's counting anyway? Plachty jako ty, tak nesmí tu údržbu zanedbávat. Včera jsme vozili